Dá se dneska vůbec Call of Duty ještě hrát normálně? A nebo proto, aby se vám dařilo, musíte prostě jenom kempit? Pojďme se na to mrknout. A rovnou zodpovím, že... No, vlastně ani nevím, jak zodpovědět, protože to není zas tak předem daný. Nedá se říct ano nebo ne, jelikož je to tak strašně různý a skill-based matchmaking tady v tom hraje hrozně velkou roli. Pokud by čirou náhodou někdo nevěděl, co je skill-based matchmaking, tak vpravo nahoře máte odkaz na video, kde to vysvětluju. A zpátky k původní otázce. Dá se vůbec dneska teda Call of Duty hrát normálně? A rovnou řeknu, že ano, dá. Pokud najdete tu správnou lobby nebo ty správní protihráče a spoluhráče, tak si ještě normálně stále můžete zahrát. Jenže tohoto komplikuje právě skill-based matchmaking, který vás rozhodí podle toho, jaký vy máte statistiky a ne podle toho, jaký máte připojení. Takže v praxi to vypadá tak, že vy můžete hrát normálně, můžete běhat po mapě, můžete prostě hrát tak, jak se Call of Duty hrálo dřív. Tím pádem běháte po mapě, zabijíte, točíte streaky a takhle pořád dokola. Prostě run and gun střílečka. Pochopitelně, vždycky tu byli lidi, kteří jenom kempili, kteří jenom kempí v rohu nebo v okně. Já chápu, že spoustu lidí nemusí mít tak dobrý aim, jako někdo do toho hraje 10 let. Tomu naprosto rozumím a radši si sedne do okna a čeká, kdo mu tam vejde. Ne každý má prostě dobrý aim. To je naprosto v pohodě. Jenže je to naprosto v pohodě, pokud tu hru hrajete poprvé, nebo jste nováček Call of Duty. Nikdo sakra nečeká, že budete skákat spoza každého rohu a budete hned každého zabíjet. Jasně, v pohodě. Vemte si svůj čas, počkejte si v rohu, trénujte si svůj aim. Pohodě. Pro nováčky je tohoto naprosto pochopitelný a nic proti tomu nemám. Mě to ten styl hraní vadí u lidí, kteří to právě hrajou 10 let. Za těch 10 let nejsou schopni se tu hru normálně naučit jinak, než tím, že budou kempit. Já chápu, že když vám funguje to, že kempíte v okně a zabijíte lidi, tak proč to sakra měnit? Když něco funguje, tak to prostě budu dělat dál. Jasně, jenže Call of Duty prostě je trošku rychlejší hra, nebo dřív byla a za mě furt by měla být jedna z těch rychlejších akcí, kde se furt něco děje, kde člověk prostě nečeká na jedno místo, kdo mu kam vejde. A pak tady nastává ten problém a to je ten, že od roku 2019, tím pádem od Modern Warfare 1, ty hry jsou strašně zpomaleny. To, jak se hejbete, to, jakým způsobem vytahujete zbraň ze sprintu, to, jak rychle míříte, všechno toho se strašně zpomalilo. A tím, že tohoto všechno zpomalíte, tak dáte daleko větší šanci tomu, kdo právě kempí v tom rohu. Protože vy si ho sice můžete všimnout čas, jenže to, než zareagujete a než byste ho zabili, potrvá daleko díl, než právě minulost. V minulosti to bylo tak, že pokud jste někoho uviděli v rohu, vyskočili jste ve vzduchu, jste si na něj namířili, zabili ho. Doufali jste, že ten týpek nebude mít moc dobrý aim, aby vás během toho zabil, ale většinou jste ho prostě zabili. Protože jste mohli dost rychle reagovat, dost rychle zamířit a dost rychle toho protivníka zabít. Od Modern Warfare 1 ten pohyb a ten movement, ta rychlost té hry je strašně zpomalená. Tím pádem to automaticky dává výhodu právě těm lidem, kteří čekají v rohu nebo v těch oknech. Za mě ale hlavní problém, díky kterýmu lidi nejvíc kempí, tak jsou killstreaky. Protože člověk, který jenom kempí a má nastavený killstreaky, ne scorestreaky, ale killstreaky, tak nemá vůbec žádnou motivaci k tomu běhat po té mapě, hrát objektivně, chodit na vlajky, chodit na hardpointy a na tyhle ty věci. Člověk, který jenom kempí a má nastavený killstreaky, tak tomuhle donucený není. A to je právě ten problém, protože proč většina lidí hraje multiplayer Call of Duty? Protože chce prostě co nejvíc zabíjet, chce si dávat killstreaky, chce všechny zabíjet, mít největší počet killů. Proto právě si myslím, že mít ve hře killstreaky je obrovský problém. A nebo scorestreaky typu Black Ops Cold War. Ten scorestreak systém, který tam byl taky příšerný, taky to vůbec nenutí lidi hrát objektivně. Kdyby scorestreaky byly jako ve starších dílech Call of Duty, jako Black Ops 3, Black Ops 2, Black Ops 4 klidně, tak ty lidi víc hrajou objektivně, ty lidi to víc nutí běhat na ty objektivy a ta hra je rychlejší a plynulejší. No a zároveň taky za to můžou i mapy. Protože mapy v posledních dílech Call of Duty jsou zase dělané víc pro lidi, co kempí. Ty hry jsou dělané víc proto, aby lidi si mohli někam zalézt a měli nejsnáš killy. Poslední tři díly Call of Duty jsou dělané hlavně pro nováčky. Mají skill-based matchmaking, které se zahrajou jenom proti stejně silným lidem. Mapy jsou dělané proto, aby nemuseli tolik běhat, aby se mohli kde schovávat. Mají killstreak systém, takže nemusí hrát objektivně a kvůli tomu zbytečně umírat. A celková rychlost té hry je daleko menší. Tím pádem všechny tyhle ty faktory podporuje to, aby novej hráč Call of Duty si mohl co nejlíp zahrát a nemusel umírat. Pro Activision to znamená, že tím pádem novej hráč, který nebude umírat, potenciálně utratí v té hře víc peněz.
Jenže jde o to, že všechno tohle je úplně zbytečný. Já když jsem začínal hrát Call of Duty a začal jsem se učit na ovladači, tak jsem tu hru vůbec neuměl a jasně, umíral jsem a hrál jsem tak, že jsem kempil. Abych se vůbec nějakým způsobem tu hru trošku naučil a abych aspoň trošku někoho zabil. A čím víc jsem umíral a čím víc jsem hrál, tak tím víc jsem se tu hru naučil. O tom to je, hrát pořád dokola a zlepšovat se. Za mě osobně ve hře nezná lepší pocit, než když vidím, jak se v ní zlepšuju. To díky těm věcem se strašně zpomalí. Ty lidi, kteří teď hrajou Call of Duty a moc to neumí, tak to, než se opravdu zlepší, potrvá strašně dlouho, protože nebudou hrát proti o dost lepším hráčům, vedle kterých by mohli prostě růst. No a jak teda z tohohle ven? No je to vlastně úplně jednoduchý. Zrušit skill-based matchmaking, což je něco, po čem volá většina komunity, zrušit killstreaky a trošku tu hru zrychlit. Jakmile by se tohleto stalo, Modern Warfare 2, anebo vlastně celkově Call of Duty, by vypadaly úplně jinak a hrály by se úplně jinak. Jenže bohužel nežijem v plátkovém světě, takže se to asi úplně nestane, nebo spíš pravděpodobně nikdy se tohleto nestane. Každopádně, co si o tom vy myslíte, mi tak napište dolů do komentářů a já se sama uvidím zase někdy příště. Díky moc a zatím čus. Ammo here. Requesting recon flyover. Copy that. UAV is on station. Flash out! Hardpoint compromised. Secure the area. Syntax, I'm loading.